5 letech tady na zimáku. V 5 letech. S 5. Začínal jsem s číslem 19. ...2014-2015. HC Děčín 2011-2012. Radim Rulík. Miloš Hořava. Láďa Brož. Bylo jich více, nerad bych na někoho zapomněl, takže bez komentáře. Franta Gerhard. Zika Feigl Steska. Emoce. Kabinu. San Jose. Pittsburgh Penguins. My. Benátky Kralupy. Aby je náš hokej bavil. Ať mají trpělivost a podporují nás.